No, já se vůbec nebudu mít, co děláš do piči. A ty pičo! Všechno zvládnem dohromady. Dneska odluj zabrany, pojďme zahojit ráno. Těším se, že to vidne. Čau lidi, vítejte u dnešního videa. Musím přiznat, dlouho to video nebylo a docela mě to mrzí. Docela mi to chybělo a video to přesně nebylo, když se podíváme na můj kanál momentální chvíli. Jestli to nenajde, ano, jasně, samozřejmě. Video tu nebylo přesně, nějaký gameplay, 8 měsíců. Normálně musím potleskat za to, co jsem pro vás zvládl udělat. Jelikož jsem se rozhodl pro vás natočit pro další době zase nějaký video, tak jsem se rozhodl natočit nějaký Paranormal Entities. Je to nějaká indie hra, tak se na to podíváme. Už teď to zní hrozně jako hrozně strašidelně, takže zkusíme dát start game. Počkejte. Kurva. Já nemůžu klikat, kámo. To je trošku píči, držte hubu, když nadáte. Tak, pustíme to ještě jednou a přečteme si úvod, ano? Tak, jsi Cliff a jsi student. Co? Jsi prostě student, já nevím anglicky, hoží. Jsi prostě student, který je novej v... Natáčí nějakou paranormální, nějakou show paranormální Můžu to budu aspoň pořádně postraný a bude to strašidelný, tady tam jenom to předpokládám, ano, je. Hej, nedá se tady třeba sprintovat, ty vole, jde jak při posranej, ty vole. Jo, jasně, ty vole. Jo, mluvte přes sebe, ty vole, hej, jako v pohodě. Všechno zamčené. Mám si prý dávat kam šlapu, dávat bacha kam šlapu. Oh shit, tady je nějaká šipka. Olympus. Okay, spirits of Saint Augustine, please reveal your presence to us. 2 hours later. Show up or piss off. No ty pičo, já jsem se prdel, kámo, jsem se akorát prohrabával oči zrovna. Já máme jít, kámo. Dobrý, tady to jo. Okay, the 4 areas you need to visit to fulfill your contract. The e-social area is the first on the list. Jdeme do středu, prej údajně. Ukáže se nám ta šipka? Neukáže. Worst of the worst, including Clive the Peeper. Jo, ty vole, co mám dělat, kámo? A jo, drž hubu, kámo, mě fakt nezajímá, co říkáš, vole, typku. Když tomu nebo ne, ale fakt mě to nezajímá. Oh, konečně, ty vole. Oh my god. From your restraints, come forward and live again. Person is no longer shielded from the realm of the dead. Manipulate him in any way as you see fit. Tak rozsvít tu baterku, ne, ty debile. Kokot, já jsem se lek, ty debile, sranej. O kurva. Píčo, dost, vole, už jsem posranej teď. Jež do píče. Jo, kurvy. Ne. Kurva. Nic, o, oh, nice. Běž do píči, mám jít za ňou? Jsem za ňou, kámo. Jdeš v pohodě?
Peeper, Lil Peep. Žimele, ty vole. Kam mám jít? Tady, vole. No já se vůbec nebojím, kam se děláš do piči. Je to zamčený, ty kokote. A kde mám vzít klíč asi, ne? Aha. Okej. Okej. Děká. Dobře, jdeme zase chodbou dál. Prohlídeme tady ty místnosti, jestli náhodou něco není. Otevřeme další dveře. Jdeme dál, tady taky nic není, tady taky dveře. Tady všude svíčky. A kurva. Když tam nadá jít, vole, co děláš? Kamo. A tady radši pročekuju všechny ty dveře, vole, kdyby... Zase musím jít zpátky. Yes, zase to změnilo, nice. A oh, ty pičo! Oh, do prdele, kámo, jsem se někomu ale posral, kurva. Oh shit, kámo. Já se těším, až se zahrnou tu vizáž, ty vole, asi musím koupit, kámo. Koncí. Co mám dělat takové? Já mám jakoby šánu na tu krev, nebo jako co mám dělat, kámo. Já jsem docela distracted, ty vole. Oh, pičo! Jsi kokot, kámo. Kámo. Bylo hnusný. Ježišmarja, už drž hubu, kámo. otevřeme dveře. Okej. Okay. Otevřeme další dveře. Nejde otevřít, takže se otočíme. Jo. Jo, budu si muset, kámo, vyříznout mu oči, to je super, no. Jo, oni mě tady nechali na pospas, super, no, ty zmrde. To je konec, jako. No nic, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, můžete dole zanechat like a napsat nějaký komentář, protože jak dlouho jsem tady zase nebyl, tak mi můžete prostě co napsat, abych byl šťastný, že tady mám zase nějaký lidi. A tak, a děkuju, že jste tady ještě jednou byli a mějte se hezky. Doufám, že jste si užili Vánoce a svátky a šťastný nový rok přeju. Bez tak natočím ještě dneska nějaký video, tak vám to hodím zítra a to řeknu úplně to stejný, ale prostě doufám, že jste si užili svátky a přeju dobrou noc. Zatím čau.